prosím, pane. Kdo vám to dál? Co si dál? Mě to dala, abych to dala, protože jsem přinesla z lednice, věč, vesky 13. Tak máme 2, 11. A nebo... Hele, kde jsou ty krepáky, my jdeme s těmi krepáky. Tam bude taky koupen. No, to tady se to přiváže k tomu. A to celulí. Mě toho pověš, vevnitř. To celulí ty věto. Vyveř holky v kuchyni, já tady jdu. To vůbec mě nebaví, jako. Točná. Pojďte, jak vyříznout. Máte ty balonky někde? Ano. Já hlavně, ať to na ně nespadne. Co je? Co říkáš? Neděkuju, prosím tě, furt. Teď ti vrče jeden na osmu, tak my jsme tady na snídani v půl devátý, aby jsme byli před tím. Nechal jsem si vyčistit vůbec. Na ostatní má výsledky. Přesně tak. Před osmou se to neobjeví. Já jsem se zvěděl, že na osmu. Thank you.
potom jak skvělý, zůst nás trochu nebouří. Sedíme v návička, pravěná, hrdá stejíčka, pravěná. Ready.